Hej, spousta novinek ve světě Little Pet Shop. No ne, trojčátka, koťátka, ošáčci a trojčátka štěňátka. Teď je můžeš mít všechny. Třikrát se skvělými doplňky. A mít tak více Pet Shop zábavy. A další noví kamarádi, štěňátko, špice, mořský poník a mraveneček. Pet Shopačky, pozor! Nazbírej 5 zvířátek a můžeš získat takopiska z limitované série. Více na lps.cz.